závodu z osmnáctka. Hodně jedinečná rallyová zbraň a vlasti Mikla. A to je jedno z nich, jedno z nejnávratnějších. Hodně moc pobaví a budou si to užívat po celý den. Ah.
Kubíka ve své kategorii T2 získali první místo. Paráda, gratulujeme. Tak, gratulace veliká. Tak aspoň tvrdý pocity z dnešní, trošku chladný, skoro zimní kopný. Jenom ty nejlepší, no. Podařilo se to, co počítali. A bez obrazu, tak je to podařilo. Tak to je perfektní, výborný, lepší si to ani člověk nemůže přát. Paráda, samozřejmě, fotografie, úplně nezbytný, auto krásný, vymazlený. Jo, pokud máte kutí, gratulujeme, děkujeme. Ten další. Každý ještě pohárek. Já bych to tam ještě vrátil. No, velmi zajímavý barvy, podívejte se. Jenom originální výstřel. A že tohle je nádherné